Vítejte u pořadu Host dne, dnes s Rostou Osičkou, boxérem a malířem. Ahoj, Rostě. Ahoj, Robin, zdar. Zdar. Rostě, my jsme na tom tak trošku podobně, ale v jiném slova smyslu. Jak když jsem byl malý kluk, tak na základní škole jsem si řekl jasně, že v budoucnu se rukama živit nebudu. Ty jsi naopak řekl, že se rukama živit budeš, ale jak bylo řečeno v jiném slova smyslu. Kdy jsi to uvědomil? Taky jak jsi byl malý kluk vlastně, že budeš dělat box? Já jsem si to uvědomil, Robine, v 15 letech, ale nevěděl jsem, co mě ještě čeká. Takže jsem jako všel do neznáma. Jak ten sport je náročný, těžký a krásný. Jak člověk v ringu, Rostio, dokáže bojovat se strachem, to je asi jedna z takových jakoby zásadních věcí, když člověk jde do boxu, si myslím já osobně. Tam jsou určité obavy, ale ten strach se musí překonat. Pak se to rozvíjí dál, že vlastně já odstraním tu zbabilost, tu svoji takovou tu neschopnost lidskou, že mám každý nějaké obavy a jdu dopředu a vítězím a pak si věřím tím, že jsem víc připravenější a víc znám, umím, tak jsem, to je ta psychologie. Existuje nějaký návod, jako potlačit ten strach? Hodně trénovat. Trénovat, dřít, makat a spářovat, trénovat se silnýma soupeřema, aby mě to nepřekvapilo a pak si věřím. Bez tohle to nejde. Pak potlačím, když budu boxovat se slabýma, tak ten strach bude. Pak přijde do ringu silný soupeř, řeknu, já jsem takový soupeř ještě nikdy neměl. Co teď? A když jsem těma nima prošel v tréninku, naplno, na plný kule, jak se říká, trénovat, bojovat s ním a něco umím, tak si věřím. A ten strach se jde stranou. Zažil jsi někdy situaci, kdy jsi měl opravdu takový strach, kdy jsi pocítil, že se ti do toho ringu nechce? V závěru kariéry už jsem viděl, že to, ten trénink nebyl tak kvalitní, pak tak jsem takový nalovený psychicky, že nějaký byty a tyhle nedali mi to, ty uvolné sklady, takže jsem tak jako prožil takový docela špatný období, takže ono už tak pak ta psychika nebyla silná, ano. Může třeba vůle přinést vítězství, byť člověk není vlastně zas tak talentovaný boxér, něco jako třeba dejme tomu ve filmu Rocky? Vůle dělá strašně moc. Vůle a bojovné srdce. Mm-hmm. Ač nemusí boxe tolik umět, ale když má srdce a vůli, mm-hmm. Když tohle nemá, tak do ringu nepatří. Když má srdce a vůle, může dokázat. Dá se to překonat, přervat to může. Možná proto byl i ten snímek tak úspěšný, že vlastně to bylo poměrně reálné. Jo, tak neměl se to... zas takový, řekněme, talent, ale byl to bijec, vlastně měl tu vůli a chtěl. No, tak ano, je to film, to o tom filmu, ale fakt, že v tom vrcholovém sportu, v tom vrcholovém boxu musí umět, mět vůli, to je všechno, se to vlastně promíjí navzájem, to se to spolupracuje. Mm-hmm. Bez toho to nejde, jenom bez druhé záležitosti. Vzpomeneš si, Rostio, na tvůj nejtěžší zápas v životě? Jo, tak nejtěžší zápas určitě si vzpomenu, to bylo s kubánským mistrem, na mistrovství světa armád spřátelných v Rusku, na Ukrajině, ve Lvově, kde jsem se s ním bojoval 3 kola a on mě v prvním kole vystřelil 4 zuby, mě rozmlátil. Zvedák mi vypadl mi chránič a mě se to rozbilo, já jsem byl na koleno odpočítaný a říkal si, chlámali hůl nade mnou, že to je konečná, Němci odcházeli od ringu a všichni trenéři, co tam byli, to byl velký meeting sportovní a já jsem to postavil, ještě jsem ho poslal k zemi pravým hákem a vyhrál jsem 5-0 na body. To byl můj největší úspěch v životě. Já jsem měl bronzovou medaili, protože jsem do semifinále, do Oscibrou jsem boxoval s rozbitou hubou, zubama, takže už to nešlo. Tak mě rozhodčí poslal do rohu, ale normálně jsem měl ambice na vyhrál mistra světa armádního. Ty jste ještě dokázal otočit v tomhle stavu? No, já jsem porazil toho kubánského boxera. A to je něco, jak jsme se před chvilkou bavili vlastně o té vůli? A... Tak já si říkám, tak zuby venku ještě prohrát, tak to teda ne. Takže je to něco, co tě naopak dokáže ještě? No to vlastně... někoho to sestřelí do dolů, já jsem se, mě to nakoplo. Já si říkal, nemusím vyhrát. A šel jsem do něj a jsem porazil. Které roce to bylo? 77. To by bylo? No já jsem měl 22 let. 22, 23. Když se... Od boxu dostaneme k další kategorii a ta kategorie bude, dejme tomu, taneční. Asi víš, kam teďko mířím. No jasně, tak to rážím. Zážitek je úžasný a na to, že já jsem dřevo taneční, pochopitelně, že mi to cizí a dělám box jeden sport, tak jsem to tělo je jednostranný, pochopitelně a
tam je ta uvolněnost, to tam nejde za 4 měsíce. Ale já jsem to zdefinoval jednu báseň a učil jsem to se to a je to na každého, prostě jsem něco řekl. No, tak jestli můžeš říct. Do tance jsem se dal, když televize volala, tak jsem roli tanečníka vzal a na Travoltu si hrál. Roma na značení vstoupila se mnou do hry, kterou měla maličku, však by nesměla dostat do parady osičku. Hola, hola, Honza Bos na parket všechny tanečníky volá. Leoš Vázel s Katarínou jenom se smál, však lidé řekli dosti, mužík uronil slzy a bylo po radosti. Marek Eben s Tereskou si to užívali, při Kumřekově kapele si jenom notovali, Lidku Schneiderovou s Markem obdivně sledovali a lidé hlasy posílali. Doktorka Kateřina píše recepty, doma tanečníci přednáší, však ve Stardensu to nestačí, ale čatkem hlasy, které mají, jim postačí. Pavlásek si hrál, nožička, ručička, Onder zuby zatínal, svou Lucku litoval, Lukáše proklínal, dětinský národ se smál a hlasy posílal. A tak dál, tak dál. Ono to je dlouhá báseň. Říká Rostě Osička, boxer, malíř a vlastně básník. To se tomu vám prostě, že jsem tě neuvedl v úvodu hosta dne jako sama, básníka. Je samotenský, ale mám básník asi napsaný 10. I mě měli ví dokonce některé básničky, ale já jsem to z toho pak ustoupil. Říkám, ne. Nemůžu se všude spát, píšu to pro sebe. Mám takové ty filozofické básně, jo, takové jako celkem dobré. I v kostele jsem přednášel 2 básně, líbilo se to farářovi. Je mi zatleskali dokonce. Kde se vezme v takovém, když řeknu slovo tvrďák, boxér, kde se vezme vlastně ten punc toho umění? Kde se to v tobě vzalo, nebo kdy? Já myslím, že je to genetika. Můj dědeček byl umělecký řezbář. Mm-hmm. A námořník, který to byl zajímavý člověk, Staně Osička z Velký Bílovic, a on osnoval spor v Boce Kotorské před vznikem naší republiky. On se vyučil a vystudoval vlastně ve Vídni, umělecký jako řezbář. A takže on řezal krásné věci ze dřeva, to jsou úžasně krásné, nádherné věci, co dělal. A moje matka taky malovala. Takže ono se to v těch rodině to tak nějaké bylo. Když píšeš básničky, Rosťo, narážíš třeba na současné dění, na současný život. Je pro tebe třeba dnešní život povrchní? Příšerně povrchní. A vůbec se mi líbí, jak tyhle naši pantáti nahoře, jak se chovají, že vlastně jsou zodpovědní za osud našeho státu a obyvatel. Co dělají, že se nebojí toho, že jednou jim to bude vytýkáno. Někým nejvyšším. Tohle mě vadí. Příkladně, jede vůz plný žrádla. Kdo to tak příšerně mlacká, ale to je přece naše vláda. Popředí čipak je to bysta našeho bývalého prezidenta, který kdysi dávno utržení opasku opět chystal. Dělný lid smutně ku hradu zírá, s klučicím žloutkem marně pěsti svírá. Díky moc za tvé slova, Rosťo. Jsi umělec. Jsi umělec, nejenom básník, to, co tě jako trošku vevnitř, dejme tomu, bolí, nebo nějakým způsobem drásá. Nadven. Jde to ven, jde to na plátno. Maluješ. Kdy jsi začal malovat? Jak dlouho maluješ? Od dětska jsem maloval, jako dítě to takový čmáraním po těch památníků, ve škole, do kronik, v Dukle, ale Olomouci, jak jsem byl na vojně, jako voják, jsem maloval hodně do kroniky. Ale hlavně jsem maloval u malířů akademických a předtím jsem ještě začínal v Lidové škole umění. A tam jsem v Břeclavi. A toho jsem sám záhy nechal, mě nebavilo to stínování, to když tím se musí taky projít, pochopitelně. Ale maloval jsem u malířů akademických různých kamarádů v ateliérech a tam je to vlastně ta škola. Člověk vnímá ty taje malířské, ty taje barev a to všechno, tu atmosféru a to je třeba dostat do sebe. Mm-hmm. Teď už jsme ve finále, řekni ještě rychle na závěr, vlastně co konkrétně maluješ, jaké obrazy? Maluju ty moje pocity, jo. Buď je to z toho Stardensu, jak jsem tam co prožíval, nebo boxerský výjevy, stará, mám rád historii boxu, tu dělám taky, krajiny, nesmírně krajiny, to je, já jsem malíř krajinář, takže i věci figurální. Můžeme vidět tvoji výstavu teď třeba v nejbližší době ano, někdy? Ano, výstava moje nejbližší bude 6. listopadu na Hroudě 4 Pražské energetiky v galerii, kde bude výstava s Jemelem Mládkem, Ringo Čechem a dalšíma malířema. Takže jste všichni srdečně vítáni. Takže v listopadu se můžeme těšit. Určitě, přijďte. Rosťo Osička, boxer, malíř, tak trošku poeta, básník
A díky. Bylo mi ctí, Rostě, musím taky říct. Taky robě, díky. Přeji všechno nejlepší, protože jde s tebe cítit, že máš opravdu srdce bojovníka a srdce umělce. A jinak dobré to nejde. Srdce. Jinak přesně to nejde. Tak. Život je velmi krátký, to abychom dělali baloviny, že jo? Říká Rostě Osička. My děkujeme za pozornost a budeme se těšit zase brzy u pořadu Host dne v televizi Praha. Díky, mějte se hezky a na viděnou. Naschledanou.